Mé jméno je Simona Brhelová a téma mojí bakalářské práce je identita z pohledu adoptovaných jedinců. Tuto bakalářskou práci jsem vypracovala pod vedením pana doktora Aleše Neusera, čemuž mu na dálku děkuji za prostor, který mi poskytl, protože tohle téma je mnou navržené téma z toho důvodu, že jsem sama adoptovaná, takže jsem si řekla, že se ponořím tady do tohoto tématu a pojďme na to. Tak, o čem budu hovořit? Je představení tématu, teoretické ukotvení, kvalitativní metody a samozřejmě výsledky. Tak, proč vlastně tohle téma může být zajímavé? Když bavíme se o nějaké identitě, která má nějaké kořeny, což pro adoptované jedince znamená vyrůstat mimo vlastní genetické prostředí, a právě tato skutečnost může v průběhu života otevírat otázky původu, podobnosti a právě té osobní identity. Zároveň také je to nějaký celostní příběh, o který se naše identita opírá, a pro adoptované může znamenat, že některé rané kapitoly tohoto příběhu můžou zůstávat skryté. Tak, teoretické ukotvení. Podle McAdamse můžeme identitu v psychologickém slova smyslu chápat jako dynamický a vývojově podmíněný proces, který směřuje k vytvoření vnitřní koherence a právě toho smysluplného životního příběhu. Co se týká nějakých teoretických konstruktů, tak samozřejmě v rámci adopce se opíráme o attachment, o vlastně primární vazbu, která může být nějakým způsobem složitější v případě, že vlastně adoptovaný jedinec tu primární pečující osobu ztrácí. Dále později ve vývojovém období podle Eriksona období identity versus konfuze rolí. A samozřejmě nesmíme opomenout, že identita je i samozřejmě sociálně zakotvený koncept, takže zrcadlové já, které se promítá například v momentě, kdy adoptovaný vlastně vidí sám sebe v tom adoptivním rodiči, takže nějakým způsobem tam nachází sám sebe, nebo potom zobecnění druhého. Teoretické ukotvení adopce podle Schullerové poeticky je to porod v srdci. Legislativně řečeno je to přijetí cizí osoby za vlastní nebo také osvojení. A co se vlastně děje při té adopci, tak je patřičně upraven matriční zápis a rodný list osvojence. A co se týká potom úpravy zákonu, tuším z roku 2010, tak už je legislativně uzákoněno, že adoptivní rodiče mají povinnost informovat osvojence o skutečnosti osvojení nejpozději do začátku nástupu do základní školy. Tak, výzkumné otázky, nebudu je tady číst, protože se k nim dostaneme později u výsledků. Nicméně byly seřazeny tak nějak jakoby chronologicky, nějak počátkem jakoby toho příběhu, kde začíná, až vlastně po současnost, jak to jedinec vnímá nyní. Pro tuto studii byla zvolena kvalitativní analýza, konkrétně narrativní analýza, která vychází z vyprávění lidských příběhů a lidé jsou přirozenými vypravěči, kteří skrze příběhy dávají svým zkušenostem řád a smysl. V rámci té narrativní analýzy byla zvolena holisticko-obsahová analýza, pro kterou jsem se rozhodla právě proto, aby vlastně každý ten příběh toho respondenta zůstal uceleným celkem, protože v průběhu těch rozhovorů mi došlo, že některé ty kapitoly na sebe velmi silně navazují a nechtěla jsem to trhat úplně do kategorií, takže právě jsem chtěla zachytit i ten vývoj toho zkoumaného jevu. A dále potom jsem zvolila také kategoriálně obsahovou analýzu, která dovolila vyzdvihnout ty klíčové aspekty a nalezení těch společných průsečíků napříč těmi příběhy. Tak, tohle jsou moji respondenti, konkrétně proběhlo 8 rozhovorů, nejmladší respondence bylo 22 let a nejstaršímu respondentovi 59. Tak, v rámci té holisticko-obsahové analýzy představím kazuistiku Ondřeje, kterému je 45 let a v jeho příběhu se vyskytlo téma pravdy, protože to, že je adoptovaný, se dozvěděl ve 30 letech a celou dobu o tom měl domněnky a dle jeho slov popisuje následovně. Ale nikdy jsem se jako rodičů na to nezeptal, protože moje matka by to asi možná zatloukala úplně až do krve tenkrát, když bych to chtěl vědět.
Dále se v jeho příběhu objevilo téma pátrání po biologické rodině. Nevím, možná si teď můžu vyčítat, že kdybych si to jakoby vybral dřív, když jsem se to dozvěděl, ty biologický rodiče byli ještě naživu. Takže kdybych prostě řekl manželce tenkrát, hele, jdeme je hledat, budeme je hledat, tak možná bych je zažil, poznal bych je. Vlastně odráží to, že ačkoliv se Ondřej dozvěděl o tom, že je adoptovaný, ne hned začal hledat, čekal nějaké roky a právě tady pak popisuje, že by se rozhodl tenkrát, tak by je třeba poznal. Nicméně se potkal se svým bratrem, který mu řekl jednu zásadní věc. A to, že může být rád, že byl adoptovaný. Protože z toho, co jsem pochopil, je, že máma se o něj úplně nestarala, takže ho vychovávala babička a teta, takže de facto řekl to, že jsem měl vlastně jakoby štěstí. Tak, tady jsou výsledky kategoriálně obsahové analýzy. A teďka jednotlivě po výzkumných otázkách, takže jakým způsobem to adoptovaní vnímali, že se o tom dozvěděli a co to pro ně znamenalo. V rámci téhle otázky se mi to tak nějak rozdělilo na dvě kategorie. Právě jednou byla ta negativní zkušenost těch, kteří o tom nevěděli. Dalším z nich byla Petra, která se to dozvěděla od své spolužačky v první třídě základní školy. Popisuje to následovně. Takže ze strany rodičů ta informace ke mně nepřišla. Nikdy v životě o tom jsme se nebavili. Oni věděli, že to vím, já jsem věděla, že to vím. Na druhé straně toho spektra bylo pozitivní přijetí, které popisuje Radek následovně. Takže jsem byl vymodlený dítě, který si vlastně přivezli domů a takhle mi to jako vyprávěli. Také Hanka vzpomíná na to, jak jí to maminka vyprávěla formou pohádky, kterou chtěla poslouchat pořád dokola. Dále také porozumění adopci, které mi přišlo velmi zajímavé právě u respondentky Hanky, která to měla tak, že se osobně vnímá o rok mladší, právě protože první rok svého života strávila v kojeneckém ústavu, kde shodou okolností o 18 let později byla sama na praxích v rámci svých školních praxí a bavila se tam se sestřičkou. Tak se zastavila, prohlídla si mě a pak se mě zeptala, ještě doplním, že vlastně jí řekla, že tam trávila ten čas jako miminko a ta sestřička se jí zeptala, jestli si pamatuje jméno, pod kterým tam byla. A ona si ho pamatovala a ta sestřička si pamatovala ji po těch 18 letech. A Hanka to popisuje následovně. Pro mě tohle bylo, jako kdybych ten rok, který jsem vlastně jako ztratila, jako bych ho znovu našla, protože já jsem našla někoho, kdo mě znal. Další výzkumnou otázkou bylo, v jakém období řešili skutečnost, že byli adoptovaní nejvíce. Tak nějakým způsobem samovolně se objevilo téma adolescence, na které Petra vzpomíná následovně. Prostě jsem nechtěla žít, protože už jsem věděla, že vlastně jsem adoptovaná. Jo, chovali se ke mně, jak se chovali, a prostě jsem si říkala, proč vlastně žiju. Jako. Tak, jak adoptovaní jedinci utváří svou identitu v průběhu životního příběhu? Právě tady tohle jméno jako identita mě velmi zaujalo, protože Ondřej si rozhodl své původní jméno nechat na blízku a svým původním jménem pojmenoval svého syna. Dále také Petra dlouho přemýšlela a před několika lety se rozhodla převzít své původní jméno a nyní se jmenuje Petra Marie. Pro mě to má strašně moc velký význam. Marie je můj život, můj osud, moje trápení, moje bolest, moje všechno. Jak adoptovaní jedinci vnímají celistvost svého životního příběhu v současnosti? V rámci téhle otázky se objevilo téma vděčnosti, které Hanka popisuje následovně. Já jsem to vždycky brala prostě jako děkuju svojí matce za to, co udělala, za to, že mě porodila a děkuju tady té rodině, že si mě jako vzali nebo že prostě mě přijali za svoji. Také Radek dodává, já jsem měl fakt milující rodiče, zbožňoval jsem je. Jak slyšíte, mluvím o nich v minulém čase, protože před 8 lety umřeli. Takže no a prostě byli pro mě jediný. Závěrem Petra také dodává, ať prostě mi nedávali tu lásku, ať mi nedávali to pohlazení, ať mi nedávali, co jsem chtěla, tak jsem si uvědomila, že chci být věrná svým rodičům. Proto se vlastně rozhodla nakonec ani svou biologickou rodinu nevyhledat. A přišla jsem na to, že postupem času, že vlastně jí mám za všechno poděkovat. Tak tímhle děkuji já vám za pozornost a to je za mě vše.